Takže je to pro nás velký úspěch a já si myslím, že když budeme takhle pokračovat dál, tak lidi pochopí, co je naším politickým programem, že jsou to hlavně české národní zájmy a že nás budou i dál podporovat. Tato konference má za cíl ale zhodnotit samozřejmě právě proběhlé parlamentní volby, ale nastavit také nějaký program do budoucna, protože už za necelý rok nás čekají a vás všechny komunální volby ve vašich městech, obcích, a ty pro nás budou nesmírně důležité, protože jestliže chceme zakotvit natrvalo v české politické scéně, na české politické scéně, musíme uspět i v těchto komunálních volbách. Není to tak, že možná uspějeme, či neuspějeme a uvidíme. My musíme udělat všechno pro to, abychom v těch komunálních volbách uspěli. Od malých vesniček až po ta největší města. A potom můžeme říct, že jsme nastálo zakořenili na české politické scéně. Tak dámy a pánové, a my budeme pokračovat v našem programu a jako další bod dnešního programu je zpráva předsedy hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamury. Drazí přátelé, vážení hosté, vážený pane prezidente, srdečně vás tady v zastoupení celého hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD vítám. Na úvod mi dovolte, abych stručně shrnul naši práci v posledním roce. Dovolte mi také, abych byl nekorektní a pravdivý. A dovolte mi, abych pochválil za dobrou a obětavou práci všechny, co jsou tady, i ty, co tu nesedí. V našem hnutí SPD jsme se rozrostli a máme v dnešku přibližně 7 000 členů. A dalších téměř 5 000 lidí si do našeho hnutí podalo přihlášku. Je to skutečně velká síla, ale všichni do jednoho, jak tu sedíme, víme, že kdybychom se snažili trochu víc, tak máme členů klidně trojnásobek. Vím, že klíčový není počet, ale kvalita. Ale i tady bychom měli upřít svoje snažení a na maximum spolupracovat s každým schopným a slušným člověkem, který tomu bude ochotný. Jsme otevřené hnutí, nejsme tu sami pro sebe. Chceme prosadit změny k lepšímu a k takové práci musíme získat většinu veřejnosti. Prosím, pracujme na tom. Relativně dobře jsme uspěli v parlamentních volbách. Já tady velmi ze srdce děkuji všem za jejich práci. Jak našim členům, našim kandidátům, tak všem našim sympatizantům, kteří nám pomáhali, a děkuji ze srdce i všem dobrým lidem, kteří nám dali hlas. Slibuji za naše hnutí, že jí hlasy nepromarníme a budeme na maximum a bez ohledu na naše osobní a partikulární zájmy prosazovat vše, co jsme našim voličům slíbili. Jsme si vědomi toho, že našich 22 poslanců je v prvé řadě 22 poslanců občanů, kteří jim dali hlas a jejich zájem musíme primárně hájit. My v SPD jsme jediní, kteří prosazují kompletní změny pro Českou republiku. Zákon o referendu, přímou volbu a odvolatelnost politiků a jejich přímou hmotnou odpovědnost. Odmítáme přijetí eura, prosazujeme důchodovou reformu směrem ke spravedlivým důchodům, přičemž chceme, aby byla výše minimálního důchodu svázána s minimálním mzdou. Valorizaci důchodu všem stejnou částkou, nikoli stejným procentem, jako to dělá vláda. Vyšší podporu pracujících rodin s dětmi, ne podporu parazitům, vyšší podporu zdravotně postižených spoluobčanů, omezení lichvy, zestátnění exekutorů a pomoc v oddlužení, zásadní snížení byrokracie pro podnikatele, snižování daní, zrušení financování politických neziskovek a přesunutí těchto peněz našim potřebným lidem. Odmítáme další inkluzi ve školství, žádáme nulovou toleranci nezákonné migrace a islámu. Prosazujeme regulaci vývozu kapitálu České republiky, aby měli naši lidé vyšší mzdy, dostupnou zdravotní péči pro každého občana, lepší kvalitu potravin, bezpečnost v ulicích, zákaz množíren psů, zrušení EET pro živnostníky a malé podnikatele a nahrazí daněným paušálem a další body potřebné pro každodenní spokojený život České republice. Chceme také hmotnou odpovědnost soudců a jejich časově omezený mandát, jelikož soudy a vymahatelná spravedlnost nefunguje. Je také zásadně potřeba změnit zákon o České televizi směrem k objektivnímu vysílání a řádnému hospodaření.
Chceme také, aby průměrný plat učitele byl na 130% průměrné mzdy, stejně tak nástupní plat lékaře. Odmítáme povinný poslední rok mateřské školy. A jak jsem říkal, odmítáme i další inkluzi ve školství, protože české speciální školství fungovalo výborně. A žádáme větší provázání školství s potřebami pracovního trhu. Je potřeba udělat všechny tyto změny. Současná politická věta nám říká, že v Evropě už nikdy nebude tak bezpečné jako dříve a že si máme zvykat na život s terorismem. Ale my v SPD si na to zvykat rozhodně nebudeme a zajistíme bezpečnost pro všechny občany České republice. Po 2,5 letech od založení našeho hnutí máme docela dobrý výsledek. Porazili jsme velkou část tradičních stran. A zcela upřímně si musíme položit otázku, zda to bylo jen naší dobrou prací, nebo také extrémní neschopností a nevolitelností těch druhých. A tady máme velké rezervy, protože stále zbývá mnoho voličů, kteří mají stejné názory jako my, ale z nějakého důvodu nám nevěří. Část je to bezesporu tím, že po celé 2 roky nás média ignorovala. Pamatuji, že o naší první tiskové konferenci se nezmínila jediná televize, jediné noviny. Po ignoraci přišla masivní nepřátelská mediální kampaň, která opět musela odradit spoustu slušných lidí. Na našem volebním výsledku se zcela nepochybně kladně odrazilo to, že jsme dostali šanci prezentovat své názory v televizi Barrandov a prostřednictvím vlastních tiskovin. Ukazuje to, že pokud bychom měli nějaký prostor jako konkurenční strany, tak máme minimálně dvojnásobný výsledek. Jsme dnes jedinou parlamentní stranou, která prosazuje kompletní systémové změny, které by v naší zemi nastolily skutečnou demokracii. Připomínám, že to neznamená nějakou ureferendovanou republiku, jak nám podsouvají média. Nikdo neškrtá parlament nebo vládu. My žádáme, aby moci výkonné a zákonodárné přibyla také moc kontrolní, protože vlády bez odpovědnosti jsou prostě neodpovědné. A každý bezesporu najde stovky konkrétních příkladů leckdy očividící neodpovědnosti. Když mluvím soukromí s novými zástupci tzv. Elit, kteří se jinak navenek vydávají za ty pravé a jediné demokraty, tak mi upřímně říkají, přece nechcete, aby tady rozhodovala lůza z ulice. A já se ptám, kdo je tady lůza? A kdo je ten moudrý, který smí rozhodovat? Stranický sekretariat? Parta lobbystů, kteří zapisují kandidátky? Evropské dotace, kterými sociální demokraté vypláceli volitele, kteří rozhodovali o kandidátkách? Rytáři říkají, že lidé jsou prý hloupí a neschopní kvalifikovaně rozhodnout. Podle našich elit jsou hloupí přesně na to, aby zvolili pana Dienstbiera, Kalouska nebo Sobotku. Ale navíc už jim prý rozum nestačí. A o církevních restitucích, nebo o tom, komu předáme suverenitu naší země, nebo dokonce koho ve své zemi usadíme, o tom už mohou podle nich rozhodovat jen hlavy vyvolené. Mám přesně opačný názor. Nikdo z občanů této země by nikdy, opakují nikdy, nedovolil tak bezprecedentní rozkradení této země majetku státu, jako jsme zažili v 90. letech. Nikdo by nedovolil ani další pokusy o krádeže, ať už to byl pokus vyvést miliardy z důchodového účtu soukromým pojišťovnám, nebo aktuální pokus ukrást práva na těžbu lithia. V zemi, ve které by nad politiky měli občané kontrolu, by stabiliardu vyvedenou z OKD neměl Bakala a jeho kumpáni, ale měli by je občané. A to je ten pravý důvod, proč elity demokracii nechtějí. Jde vždy jen o moc a o peníze. Budu objektivní. Proti možnosti, aby občané mohli o politicích a zákonech rozhodovat přímo, je jediný, ale pádný argument. Je to riziko mediálních manipulací. My všichni víme, o čem mluvím. Řekl nejvíc tady náš pan prezident. Lhaní, překrucování a dehonestování mainstreamových médií je skutečně masivní a je to jedno z nejzávažnějších ohrožení demokracie. Demokracie není jen otrocky překládané sousloví moc klidu. Je to v prvé řadě proces. Je to veřejná a otevřená diskuze, a to diskuze po tématech. Pokud vás do té diskuze nikdo nepustí, pokud místo debaty o podstatě věci vás jen negativně onálepkují, pokud debatu o tématu média převedou na debatu o tom, kdo toto téma přináší, pak demokracie neexistuje. Mainstreamová média manipulují s faktem do té míry, že SPD není prý hnutím za svobodu a demokracii, ale pro média jsme okamorovci, a Okamura je prý extrémista a málem zločinec, bez debaty. A prezidentská volba není podle méně souboj osobností, které předkládají stranické vize. Odpusťte, pane prezidente, upřímnost, ale je to boj dobrých antizemanovců proti zlému Zemanovi. S panem prezidentem se mnohem neshodneme. Například v tom, zda se trvat v Evropské unii. A já si ohromně vážím odvahy pana prezidenta a jeho víry v Evropskou unii, kterou vyjadřuje tím, že umí říct, jsem pro referendum, o
vystoupení České republiky z Evropské unie a zároveň říkáte, že budete hlasovat pro setrvání. To je demokratické, připustit veřejnou diskuzi. Taková slova a takový postoj definují skutečného demokrata. Já využiji dnešní možnost mluvit nejen k vám, drazí přátelé, a k vám, vážený pane prezidente, ale také výjimečně k občanům naší země prostřednictvím zde přítomných médií. Vážení spoluobčané, naše hnutí není extremistické, naopak. Prosazujeme to, co si přeje většina, co si přeje drtivá většina občanů naší země, a tím je demokracie. Demokracie, v níž je vymahatelná spravedlnost, demokracie, v níž je politik i každý veřejný zástupce odpovědný přímo občanům a mimochodem odpovědný také za škody, které napáchá. Pokud vás média straší okamorou, tak věřte, že jsem ten, kdo je pro, abych byl jako politik odvolatelný, abych byl vám občanům přímo odpovědný. Žádáme a prosazujeme svobodu a demokracii. To není extremismus, to je naprosto přirozené a normální, protože svoboda zpráva vlastní země je přirozené právo každého z nás. A extremistou není ten, kdo takové právo prosazuje, ale ten, kdo usilovně po desítky let spravedlnosti a demokracii brání. Přítel pana prezidenta Karel Krejl napsal: nevěř osmatému dárku, i kdyby se stokrát tvářil jako růže. Vážení občané, nevěřte těm, co se tady 28 let kurkutě demokracii brání, že jsou demokraté, i kdyby se na stokrát unálepkovali třeba jako demokratický blok. Po ovoci poznáte je, stojí v jedné velké knize. Už v 90. letech vládu této stranické oligarchie a Rusku označil velký básník a demokrat Karel Krejl jako demokraturu. A to viděl a zažil z jejich vlády jen malý zlomek. Vážený pane prezidente, drazí přátelé, vážení hosté. Pokud chceme skutečnou demokracii, kde rozhoduje občan, pak musíme dát občanům možnost, aby se kvalifikovaně mohli rozhodovat. Média dnes naší ruskými weby. A když se otevře nějaké téma, například kauza lithium, tak to shodíte spolu s tím, že to je práce ruských webů. A já se tady ptám, proč se tady občané o manipulacích kolem těžby lithia museli dozvědět z těch tzv. Ruských webů? Proč o ní neinformovala Česká televize? Proč investigativci České televize nezjistili, že právo na lithium vládní politici přihrávají absolutně netransparentní anonymní firmě? Pamatuje, česká média přecházela před lety první informace o tom, že Turecko podporuje Islámský stát. Jak průputně dodnes přechází dnes už doložitelná fakta, že islamisty finanční zdaněmi podporovali USA a jejich arabští spojenci. Proč Česká televize průputně mlčí o podstatě války v Sýrii, kterou vyvolali úmyslně naši spojenci? Proč média už druhý rok mluví o ruských hackerech a neřeší to, co ti hackři odhalili, tedy to, že paní Clintonová a její administrativa se podíleli na financování islamistů, a naopak oni sami byli financováni vlky z Wall Streetu, jejichž podvody ožebračili nejen miliony Američanů, ale sta miliony lidí po celém světě. Mimochodem, proč veřejnoprávní Česká televize urputně mlčí o tom nejzásadnějším veřejném tématu, a to o našem stávajícím politickém systému, a proč nepřipustí veřejnou debatu o demokracii? Kolik veřejných debat na toto téma jsme viděli v České televizi v posledních 10 letech? Možná mám slabou paměť, ale kvalifikovanou, otevřenou a objektivní debatu na toto téma si nepamatuji ani jednou. Ale co víme je, že kontinuálně dává veřejnoprávní Česká televize, ale i Český rozhlas prostor těm, kteří přímou demokracii dehonestují. Svoboda slova není svoboda lhát nebo manipulovat fakta. Máme zákony, které zakazují krást, podvádět nebo zabíjet. A doufám, že nikdo je nespochybný tím, že omezují svobodu. Ano, omezují svobodu tak, aby zachovali a ochránili svobodu druhých. Stejně tak jsou potřebná vymahatelná pravidla, která nedovolí zneužívání médií k lhaní, překrucování faktů a k účelovým dehonestačním kampaním. Stávající tiskový zákon i další zákony upravující fungování televizí a České televize sice teoreticky ukládají to počet pravidel, ale v praxi je zákonem uložená objektivita a vyváženost absolutně nevymahatelná. V současnosti a příštích měsících naši, ale i nezávislí odborníci, budou připravovat nový mediální zákon, jeho základním principem bude vymahatelná odpovědnost za pravdivost a vyváženost na základě závazného etického kodexu. Abych od začátku vyvrátil pláč médií o nějaké cenzuře, principy závazného etického kodexu budou vycházet z etického kodexu, který si napsali před lety sami novináři a vydavatelé z Unie vydavatelů a budou postaveni na stávajících principech zákona o České televizi i z tiskového zákona. Principiálně teď nechystáme nic nového, to jediné, co bude nové, že bude skutečná vymahatelnost už dnes platných principů. Vážený pane prezidente, vážení přátelé a hosté, to, co jsem teď zmínil, je skutečně zásadní. Když mám totiž například bilancovat volby, tak je výsledek není přece daný tím, jak jsme my jednotlivé strany, my politici a členové stran skutečně pracovali,
ale jak byla či nebyla naše práce veřejně prezentována? Tiskové konference a jakékoliv zprávy SPD o naší práci, o zákonech, o řešeních, které jsme připravovali a navrhovali po celé 4 roky, mainstreamová média schodně ignorovala a pokud se objevila nějaká zpráva o nás, tak vždy to byla nějaká skandalizující lež nebo spekulace. V těchto souvislosti tu máme malý zázrak, že nás volilo přes 10% voličů, tedy přibližně 540 tisíc občanů České republiky. A v tomto ohledu si dovolí neplácat sebe ani SPD po rameni, jak jsme dobří, protože si myslím, že máme potenciál na daleko větší a lepší výsledek, minimálně, jak jsem uvedl, na 20%. Jsme jediná strana, která má nějakou skutečnou politickou vizi, a to je skutečná demokracie. Jsme jediná strana, která navrhuje systémové řešení současné krize politických elit, která panuje v celé Evropě. Řešením je změna na skutečnou demokracii, kde vládne vláda oddělená od zákonodárců a přímo volený a přímo odvolatelný prezident. Podle zákonů, které schvalují přímo volení a přímo odvolatelní zákonodárci, by se řídila vláda a nad obojím stojí občané, kteří kontrolují prostřednictvím referenda. Aby nedošlo k pomílení, stále platí, že i námi navrhovaném systému každodenní legislativní a další práci dělají zastupitelé. To, co přinášíme, je, že jejich moc není neomezená. U odvolatelnosti jde o prevenci, protože tento Damoklův meč měsíců nad politiky je to nutí jednat odpovědně. A pokud budou chtít prosadit cokoliv kontroverzního, budou to muset veřejně obhájit a přesvědčit občany o správnosti jejich návrhů. O správnosti svých návrhů. Jinými slovy, občanů za zády pak už nikdy nic pan Sobotka Bakalovi neprodá. A věřím, že nikomu z normálních lidí se potom stýskat nebude. Nenechme se strašit referendy. V zemích, kde mají odvolatelnost politiků, například i přímo volení starostové v celé Evropě, pak k referendu na jejich odvolání dochází skutečně jen vzácně, když to daný politik skutečně přežene a páchá třeba trestnou činnost. Vážení přátelé, vážení členové konference, abychom mohli změny prosadit, musíme získat v parlamentu podporu některých jiných stran, řekněme si to na rovinu, nebo získat v dalších volbách ještě lepší volební výsledek. Už teď vidíme, jak u mediální bouři vůči nám takové kroky přináší. Odpor dosavadních elit a s nimi propojených médií našemu programu přímé demokracie a sociální spravedlnosti, který média a konkurenční strany už teď dávají hlasitě najevo, je ovšem signálem, že se skutečně bojí, abychom neměli sílu náš program prosazovat. My to samozřejmě známe a budeme nadále bojovat ze všech sil za prosazení našeho politického programu. Nedávno jsem četl slova jednou vězně z koncentračního tábora. Napsal, štěstí může být i to, co se nestalo. Když tady vidím pana prezidenta, tak vidím, jak hluboká je to pravda. Představme si, že v uplynulých letech by na Hradě spal pan Schwarzenberg. Po pádu vlády Nečase, kterého řídila jeho milenka a pan Kalousek, bychom měli vládu pana Kalouska. Česká republika by daleko rychleji ztrácela suverenitu vůči Evropské unii. Hrad by se stal vaškou masivní muslimské kolonizace Evropy i České republiky. Když se podíváme na současné kandidáty na prezidenta, pak nezbývá, než opět myslet na to, co chceme, aby se nestalo. Aby se Pražský hrad nestal vlásnou troubou odnárodňování a podřízenosti bruselské multikulturní lobby. Aby na Hradě neseděli lidé bez jakékoliv vize a názoru. Lidé, jejichž jediný viditelný program je nebýt Zeman. To je, vážní přátelé, vážní občané, přece sakra málo. Kdo chce klást věnce a nebýt aktivní zástupce svých občanů, ať si je klade, ale nikoliv jako prezident. Všichni víme, že nepolitická politika naprosto selhala. Ať už jsem měl jakékoliv názorové střety s panem prezidentem Václavem Klausem, vždy jsem ctil a respektoval, že on, stejně jako tady náš současný pan prezident, byli a jsou bojovníci, kteří mají vize, mají jasné a srozumitelné názory, které veřejně předkládají a obhajují. Jsou to lidé, kteří se v debatě neschovávají za nálepky. A přestože s novým, co řekli či udělali, nesouhlasí, musím hluboce souhlasit s tím, jak se s tými názory stojí. Vážení přátelé, prosím, nevěřte těm, co říkají, že prezident je slabá figurka v našem politickém systému. Všichni tři naši novodobí prezidenti v dobrém či zlém ukázali, že to je naprostá lež. To, zda je prezident slabý nebo silný, rozhoduje jeho osobnost. Máme-li si vybírat, vybereme silnou osobnost, která umí a bude hájit svou vlast a svůj národ. Jakkoliv to média a politický mainstream popírá, nežijeme v nejlepší době. Evropská civilizace je dnes největší ohrožení od druhé světové války. Největší a nejmocnější zemí Evropy zcela reálně hrozí, že za 10 let z nich budou islámské kalifáty,
A to i tehdy, kdy se podaří zastavit stávající proud muslimských kolonistů z Afriky a Asie. To je naprostý statistický fakt. Stačí k tomu jen porodnost muslimských žen, jak by si prorokoval turecký prezident. V Británii se už veřejně smí říkat Vánoce. Po celé Evropě i u nás se na obrácích vymazávají kříže a z celé Evropy prchají Židé. Exodus Židů z Evropy je největší od nástupu nacismu. Země jako Francie má kvůli muslimům už několik let výjimečný stav. Evropa, jak ji známe, stojí nad propastí a každá ruka, každý hlas, který se postaví na obranu naší civilizace, je nesmírně důležitý. A když mluvíme o Evropě, prosím, nenechme si nikdy, a já zdůrazňuji nikdy, tuto myšlenku, že my SPD jsme protievropští. Je to přesně naopak. Jsme hnutí, jehož jedním z cílů je boj za Evropu, za evropskou civilizaci. Usilujeme o Evropu svobodných národů, kterou spojuje víra v demokracii a lidská práva, které spojuje antická, židovská a křesťanská tradice a hodnoty. Příští týden za námi do Prahy přijel naše partnerské parlamentní strany z celé Evropy v čele s Marine Le Pen. A naše letitá spolupráce ukazuje, že evropské národy mohou spolupracovat a současně hájit svou národní identitu a zájmy vlastních států. Jsme a vždy budeme pro nejužší hospodářskou spolupráci. Vážený pane prezidente, vážení občané, přátelé a vážení hosté, děkuji za pozornost a přeji vám všem všechno nejlepší. Přímá demokracie Tomio Okamurovi a požádám o projev prezidenta České republiky pana Miloše Zemana. Vážený pane předsedo, vážení a milí kolegové, protože v politice jsme všichni kolegové a zvykejme si na to. Děkuji za pozvání na vaši celostátní konferenci. Přijel jsem sem rád, protože úkolem prezidenta je komunikovat se všemi parlamentními stranami, a to bez rozdílu. Víte, nejhorší je, když se vytváří názor, že některé strany jsou druholigové a jiné jsou prvoligové. No tak já říkám, že nositelé tohoto názoru patří do okresního přeboru. Jinými slovy, všechny strany jsou hodny naší pozornosti, včetně pozornosti prezidenta republiky, a všechny strany mají stejné šance a stejný prostor pro komunikaci. Že jim tento prostor, pane předsedo, občas nedávají mainstreamová média, je primárně způsobeno tím, že toto média byla dříve ovlivňována udernickou skupinou TOP 09 a média si ještě nevšimla výsledku TOP 09 v minulých parlamentních volbách. Doufejme, že se to změní. Nicméně chtěl bych vám říci, že nemám rád nálepkování. Nemám rád, když některé strany se označují za demokratické a jiné jsou jimi označovány za populistické. A mimochodem svědčí to o jazykové neznalosti, protože demos je v řečtině lid, populus je v latině lid, takže vlastně všechny strany jsou strany, které bojují za zájmy lidu.
No a já, když občas poslouchám ty rádoby elitáře, kteří o těch druhých říkají, že jejich voliči jsou lůza, tak si vzpomenu na jednu krásnou větu ze Smetanovy opery Braniboři v Čechách. My nejsme lůza. My jsme lid. No a teď mi dovolte, protože jsem se sešel s vedoucími představiteli všech 9 parlamentních subjektů a snažil jsem se přispět k jejich vzájemné komunikaci, abych poděkoval straně Svoboda a přímá demokracie za aktivní a prospěšnou účast v té první fázi, což bylo vytvoření vedení poslanecké sněmovny, a abych blahopřál panu předsedovi Okamurovi k tomu, že byl zvolen jedním z místopředsedů poslanecké sněmovny. Sám bych teda jednoho místopředsedu ubral, ale nebyl by to on. Když jsem já byl předsedou poslanecké sněmovny, stačili mi 3. A taky jsem to vydržel, teď je jich 5, no tak dobře, minimálně 1 dobře placené teplé místo tam bude tak trochu přebývat, ale hlavně, že se bude mluvit o racionalizačních a úsporných opatřeních. Řekněme si nejdříve, v čem se shodujeme, a potom v čem se neshodujeme, protože i to je důležité. Ale ve velké většině případů se shodujeme. Ta myšlenka přímé demokracie je nebezpečná. A víte proč? Protože většina politiků se bojí svých občanů. Přijměte tuto krutou pravdu, kterou vám říkám na základě 25leté politické zkušenosti. Opakuji ještě jednou. Většina politiků se bojí svých občanů. Mimochodem, aniž bych uváděl konkrétní jméno, člověk přijede do fabriky, pozdraví se s vedením podniku a nesetká se se zaměstnanci. Člověk přijede do obce, do města, pozdraví se s vedením města a nesetká se s občany. No, maximálně vyleze na náměstí těsně před volbami. A mimochodem bude rozdávat spárky a pivo. Zadarmo. A bude se domnívat, že hodnota občana voliče je odpovídající hodnotě párku a piva, což je asi tak 25 korun. Já si myslím, že občané mají daleko vyšší hodnotu. A když už o tom mluvím, myslím si, že jsme se nedávno stali svědky trestného činu šíření poplašné zprávy, když nejmenovaní politici nebo kandidáti na politika oznámili, že naši voliči v minulých parlamentních volbách byly ovlivněny zahraničními rozvědkami. Nuže dobrá, oni neřekli, jestli ruskými nebo americkými, i když asi mysleli spíše ty ruské. Nicméně, já to považuji za drzou urážku českých voličů, kteří mají vlastní rozum, vlastní hlavu.
a kteří se nenechají manipulovat, nenechají si vymývat mozky, natož nějakou zahraniční rozvědkou, a ostatně ani si nedokážu představit, jak by se to dělo. A v každém případě mám takový pocit, kolegové, že si tím někteří politici připravují alibi. Já jsem neuspěl, protože zahraniční rozvědky podporovaly mého protikandidáta. Jak snadné, jak ubohé a jak hloupé. Mohl bych vyjmenovat 10 bodů, kde se shodujeme. A není to jenom přímá demokracie, je to třeba i panem předsedou zmíněná inkluze, kde jsem kdysi stál sám voják v poli, kde mě všichni nadávali, jak umístění mentálně postižených dětí do normálních tříd je to správné, to multikulturní. A nakonec se ke mně začaly postupně přidávat další, ale ta první fáze byla nejhorší. Když už mluvím o inkluzi, víte, co je na ní nejhorší? Že zbavuje to postižené dítě nejkrásnějšího životního pocitu, pocitu úspěchu. Protože v té speciální třídě může zažít úspěch. V té normální třídě bude vždycky poslední. Snažil jsem se vylepšit některé návrhy na přímou volbu starostů, primátorů a hejtmanů. Bohužel prezident nemá zákonodárnou iniciativu, která se sebrala Václavu Havlovi v roce 1993. Takže spoléhám na vaši stranu, že to uděláte za mě. Jde konkrétně o to, že podle mého názoru by na rozdíl od slovenského příkladu nebylo dobré oddělovat přímé volby primátorů od komunálních voleb, že se to dá spojit, a sice tak, že starostou, primátorem nebo hejtmanem je zvolen ten, kdo dostal nejvyšší počet preferenčních hlasů na kandidátce nejúspěšnější strany. To druhé proto, aby tam nebyl jako kůl v plotě, protože to by samozřejmě nebylo žádoucí. No a byl jsem velmi, velmi potěšen, když při nedávném setkání s panem předsedou Okamurou jsem mu říkal, no ale v něčem se určitě neshodneme, já jsem zastánce povinné volební účasti, a oni říkali, já taky. Tak to mě velmi potěšilo, protože povinná volební účast u nás byla za Masarykovy první republiky. Dneska je třeba v Belgii, v Lucembursku, v Austrálii, v dalších zemích. Když nejdete k volbám, zaplatíte nějakou pokutu, ne likvidační, ale řekněme v ceně jedné dobré večeře pro celou rodinu. No a to vás přinutí, abyste ty 2 hodiny času těm volbám věnovali. A myslím si, že místo nášků nad klesající volební účastí je dobré vedle práv občanů, práv přímé volby, práv referenda a tak dále, také jasně říci, že vedle práva existují i povinnosti. A že jednou z těchto povinností je jít k volbám a ne ležet na gauči. Pan předseda už mluvil o tom, že
Co se týče našeho názoru na Evropskou unii, tady se najde kompromis. Obávám se, že pan premiér Babiš mě nakazil rýmou. On říkal, že si na jednání se mnou vezme roušku. Tak když přišel, tak jsem se díval, co má na nose, a na nose neměl nic. A já jsem teď schytal mírnou rýmu, aby zase nedělal těžce nemocnému. Voltaire kdysi napsal, nesouhlasím s vámi, ale udělám vše pro to, abyste mohli svůj názor zastávat. No a já nesouhlasím s vaším názorem na vystoupení z Evropské unie, ale udělám vše pro to, abyste ho mohli vyjádřit. No, teď ve sněmovně leží návrh zákona o obecném referendu a ten předpokládá, až bude přijat, že potřebujete 250 tisíc podpisů na petici pro vystoupení z Evropské unie, nebo na jakékoliv jiné téma. No, my jste získali 550 tisíc podpisů nebo hlasů pro svoji stranu, takže to byste měli zvládnout levou zadní. A já v tomto okamžiku vystoupím. A budu říkat, že jsem proti a uvedu své argumenty, vy uvedete své argumenty a občané s tím zdravým rozumem rozhodnou. Tím je problém vyřešen a každý z nás bude muset respektovat výsledek svobodné volby. No, a teď se dostávám vlastně k jedinému vážnému problému, kde se absolutně, ale absolutně neshodneme. Já už jsem to panu předsedovi říkal. Použil jsem velmi tvrdých slov, částečně i proto, že jsem byl pod vlivem abstinenčního syndromu, protože v té místnosti se nesmí kouřit, jsou tam hlásiče. No, ale já bych ta tvrdá slova použil i tak a použiji je i dnes, protože berte to jako přátelskou kritiku, kterou vám hned zdůvodním. Kolegyně a kolegové, je od vás strašně hezké, že chcete bojovat proti islamizaci Evropy, že chcete bojovat proti příchodu muslimských nelegálních imigrantů do České republiky a že si uvědomujete kulturní neslučitelnost islámu s evropskou, judaistickou, renesanční, křesťanskou a tak dále tradici. To je všechno fajn. Je výborné, že obsluzujete, stejně jako většina evropských politiků, teroristické útoky islamských extremistů na evropském kontinentě. Bohužel tím to končí. Já posílám občas nějaké soustrastné telegramy, občas v televizi vidím manifestaci, vyjádření solidarity a tím to opět končí. Vzít do ruky zbraní a bojovat proti islamským teroristům je daleko a daleko těžší. A to je přesně to, co vy neděláte. Proč? Asi za 2 nebo za 3 dny vezmu do ruky telefon a budu volat našim zahraničním misím. Do Afghánistánu, do Iráku, na Golanské výšiny, na Sinaj a do Mali. A všem těmto vojákům jako vrchní velitel ozbrojených sil poděkuji za jejich práci. Tu práci, kterou vy
pane předsedo, dehonestujete návrhem zrušit naše zahraniční mise. Já bych rozuměl tomuto návrhu, kdyby to bylo odsouzení invaze do Iráku, do Libie nebo do Jugoslávie, ale pojďme si to spolu probrat. V Afghánistánu bojují asi 400 našich vojáků proti Talibánu. Je Talibán extremistická muslimská organizace? Nesporně ani. Na Sinaji naši vojáci, včetně letadla Kasa, bojují proti Al-Kaidě. Je Al-Kaida extremistická muslimská organizace? Nepochybně ano. V Iráku asi 50 našich vojáků, většinou leteckých instruktorů, bojuje proti Islámskému státu. Je Islámský stát teroristická islámská organizace? Nepochybně ano. Na Golanech, kde teda máme bohužel zatím jenom 3 vojáky, je Al-Nusra, což je taky islámská teroristická organizace, a konečně v Mali, kde máme 50 vojáků, tam to vedou hlavně Francouzi, ten boj proti muslimům. Je nějaká organizace, kde přiznávám, že ten název si už nepamatuju. Doufám, že do té doby, než si ho zapamatuju, bude tato organizace potlačena a já budu mít o práci méně. Takže, když to shrneme, váš program je rozporný. Chcete bojovat proti islámskému terorismu, ale nechcete, aby čeští vojáci bojovali proti islámským teroristům. Tak si to prosím vás srovnejte v hlavě a až přijdu příště na vaši celostátní konferenci, tak mě oznamte, že jste se buď rozhodli vymazat ze svého programu boj proti islámu, a já vám řeknu, že jste zbabělci, a nebo mě řeknete, že jste se rozhodli vymazat ze svého programu zákaz účasti v zahraničních misích proti islámským teroristům, a já vás naopak pochválím za statečnost. Zcela závěrem bych chtěl upřímně poděkovat panu předsedovi Okamurovi za jeho velmi nedávné stanovisko ve věci prohlášení Donalda Trumpa o přesunu americké ambasády z Tel Avivu do Jeruzaléma. Jsem rád, že podobně jako já, pan předseda projevil odvahu, a odvaha bohužel není levná, odvaha je zatraceně drahá. Zbabělá Evropská unie dělá všechno pro to, aby propalestinské teroristické hnutí mělo převahu nad hnutím proizraelským, které zastávám já, kdy už před 4 lety při své návštěvě Izraele jsem navrhoval přesun české ambasády. Připomínám jako důkaz tohoto svého tvrzení, že nedávno Evropský parlament umožnil vystoupení usvědčené palestinské teroristce, která poučovala o tom, že boj proti palestinské autonomii je totožný s bojem proti Židům v Osvětimi. Větší drzost jsem už dlouho a dlouho neslyšel. Takže buďme stateční.
nevyplácí se to, ale alespoň na sebe při raním holení, dámy prominou, nemusíme plivnout do zrcadla. Zcela závěrem přeji vaší straně, aby byla duševně normální a aby nezblbla z toho, že se ocitla v malostranských palacích, aby si uvědomila, že je to strana občanů a aby nikdy se nechovala k občanům jako k materiálu, který se použije před volbami a zahodí po volbách. Buďte v tom nejlepším slova smyslu občanskou stranou a budete mít úspěch. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme panu prezidentu České republiky. Děkujeme.